Dneska se konal speciální turnaj deblu, bylo to jednorázový turnaj na konci sezony, taková rozlučka, kde se utkali jak chlapi, tak ženy, tak mixy. Všechny kategorie dohromady. Kdo to vyhrál? Lukáš Lejda a Aral Slíva. Chlapi, gratuluju, výborná díky práce. Díky. Celkem s přehledem, dá se říci nebo ne? Náskok tam byl, byli jste favoriti, jsem se bavil s ostatníma, takže potvrdili jste papírového předpokladu, že vyhrajete. Já si myslím, že ono se to tak jenom říká, víš? Jako, jenom říká. Že, tak, že my jsme se dneska slyšeli poprvé zkusit nějaký za poprvé spolu, protože to na příští rok mluví, takže myslím si, že to mohlo být tak. Chtěli jsme se zkusit na ostrov. Na ostrov. Vy jste se vrátili minulého týdne někde od někač z Prahy, nějakou většího turnaje, tam jste vyhráli? Tam jezdí Kuba, my jsme tam nebyli. Stabilní. Já si myslím, že to bylo o vás řeč. Ne. Jste stabilní pár? Ne, ale příští rok budeme spolu hrát Bohumínskou ligu, takže... Bohumínskou, což trénujete příště. Takže celkem to funguje, bych řekl. Tak on je výborný hráč Lukáš, takže... No, to funguje s každým. A myslím si, Lukáši, že Adam je výborný hráč, že? Taky si myslím. Takže tak, no. Nějaké přednosti od vás? Lukáš je spíše silnější, ty spíše místíš u té hry. Já jsem vyzběhavější, si myslím. Jo, já si teď myslím, že Adam to za mě zaběhá. Nevíš, se mi tam ne. Je to pravda, Adam se nezdává výbornou fyzičku, výhár tam skáče. Hlavně vám to u té hry myslí. Tak určitě. Konkurenci byla hezka, dá si říci, velká. Ale nebyly rychlé zápasy, my jsme hrali všechno těžké zápasy. Ale bodově? Bodově to tak může vypadat, ale prostě to tak nebylo jednoduché. Ztratili jste jeden set, pokud se neměli, s tím to bylo. S Liborem Tomáškem hrali úplně fantasticky. A Martin Vašek. Hrali fantasticky. Papi, výborná práce, užijte si prázdniny a na vás se těším zase v září. Ahoj. Díky.